Ať ke mně přistoupí i autor tohoto krásného díla a já záměrně zatím zakrývám tu posádku, která tento pohár získá. Jak jsem tady už několikrát zmiňoval, mi to nejde. Jak jsem několikrát zmiňoval, máme tady nový pohár. Je to pohár, který je bohužel pojmenovaný po našem kamarádovi Matoušovi Kysilkovi. Nevím, asi se ho někteří z vás budou pamatovat. Kluk, který v 19 letech bohužel zhruba před 2 měsíci za tragických okolností zahynul. Byl to náš parťák, byl to kluk s otevřeným srdcem, na který jste se vždycky mohli obrátit. Nikdy vás nepodrazil a my bohužel teď prožíváme tu hlubokou tragédii, která zasáhla nejen náš tým jako kamarády, ale samozřejmě jeho celou rodinu. A já si myslím, že byl naprostý soulad v našem týmu, když jsme se rozhodli vytvořit nějakou památku na Matouše. A myslím, že je tohleto ze strany tady Filipa Kubiny, který mu děkuju. A vidíte a představuju autora toho monumentu. Tak myslím, že tohleto bude víc než čestná vzpomínka, která pokud ten Dragon Fest budeme dál pořádat, a já doufám, že budeme pořádat, už to je 20 let, když jsme začali, tak nás to vůbec nenapadlo, že bychom tady mohli takhle za 20 let stát s pupkama. Když jsme začínali, byli jsme mladí, krásní, silní a dneska už ten zbytek, jako vidíte, no. Ale abych neodbočil od Matouše, já bych poprosil, pojďme na něj, kdo ho znal, aspoň na pár vteřinek vzpomenout. A vzhledem k tomu, že Matouš je znám a on by nás poslal do někam, ať to netrápíme tady, tak Matouši, je to pro tebe a budeš vždycky v našich srdcích. Tak, já mám čest a předám to autorovi. Já mám čest pouze vyhlásit, ale cenu předá sám autor nejrychlejší posádce dnešního dne, respektive posádce, která získala nejrychlejší čas dnešního dne a 20. ročníku Dragon Festu. Je to posádka s časem 37:40. Víte někdo, kdo jste dosáhl tohoto času? Je tady někdo, kdo to ví, kdo to jel? 37:40. Je to posádka Theta Team, která získává putovní pohár Matouše Kysilky. Tak já jsem rád, že i tento pohár už našel svého majitele. Upozorňuju, je to putovní pohár. Já poprosím, nenechávejte to u Ivana Kalimana doma. Je to ze dřeva. Víte, jak to u Ivana teďkom bývá. Tak pohár je ve správných rukou. Matouš se na nás je zhora dívá a myslím si, že ho to těší. Takže děkujeme. Já vám děkuju za to, že jste přijeli na tento jubilejní 20. ročník a teď už jdeme jenom slavit. Budeme si pamatovat jenom to pozitivní z dnešního dne. Takže užijte si večer a já